Вчера нам вменили купили поставлені хореографи. Але мама сейчас тут. Тепер на вахта жидеме, течко мама хвилю, так далі жид готов. І власне посклені турлені бачу. Вже все увидимо. Що це єдиний власне так. Будемо тренувати, так то буде скейтайдер. Де не буде Oh my god, watch. No! Ukaž, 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 jak to, jak ten recepční na snídaní běžel. Halo, halo. Ale my si na vyšší dobro. Zlatou. Kdo tě uvidí? Bek, Kai, Huk, Ziko. Víš? To jsou takové ty věci, co jsou důležitější než spánek. No, přesně, ví. Best friend ví. Best friend. Víš co, protože jakoby jednou nebudeš myslet na to, že jsi se tehdy nevyspala. A jednou budeš myslet na to... Neither promoval. Je zásadní myslet spolu. Myslet spolu. Co se děje tam? What is going on? Musím to. Musím to. Musím to. Ale jsi nějaká... Pojď tam to, my společnou. To nás bude náš nápad. How come to Monte? Yeah. No. Sexy. Dobrý, co? Hello. Náš oko je hodně unavený. Byl v practice roomu s lidma až do 5 do rána. A teď údajně jdeme na oběd? Pozdě. Brouček. Mám velký kosy. No, no, pana. Jsme tu na jídlo. Osobní týdny už čekají, jsme měli nějaké zpoždění. Půdy, vody. Sohyun. Jsme měli sympatický. Sohyun, tam je Jury ještě. Jo? Jo. Jako mě třeba přijde hodně sympatický. Sohyun. Sohyun. Papa se mě ptal, jak se řekne handsome v češtině, ne? Gabivala je to. Co se? Hezky. Hi. Dobrou.
Miluju našeho opa. Já je miluju tady všechny. Já miluju náš autobus. To jo, Kristýnce, ten fotograf vysoký řekl, tak na ní sáhnul a prý. A máni mogo, to bylo moc hezky. Paškrta. Teď pojedeme asi hodinu do Ilsanu. Klidnější část. A tady je ta party část. Naval Town. Dejme si to má zhrát, dejme kde jsme, ale jsme tu na practice. Kjuta! Kjuta! Na ten výlet, kamo? Šli jsme jenom na záchod a prostě byl tady otevřený balkon. A děje se ten výlet. Jako... Look at this! So pretty! Já taky. Počkej, ještě tady. Takový mrakodrap je oproti Česku. Three, two, three.
to ano. Učím je to ano. Učím je to ano. Sushi. Sushi. No. Sluši. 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 Nito. Sluši nito. And you have to answer yes. Ano. Ano. Yes is ano. Ano. Sluši mi to ano. In Spanish, ano means apple. Sushi meto means I put my sushi in my anus. So sushi meto. Thank you. Oh, I was just asking. If I answer any question, I say ano. Ano. It means if. If I look good with the cap. Sushi meto? Sushi meto ano. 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 It's question. Sushi meto ano. Sushi meto ano. Sushi meto ano. And the answer is ano. Isn't it title? Informal yes please. Yo. Yo. ว่ารักเธอแค่ไหนว่ารักเธอมากมายเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้เธอคิดยังไงหากเธอไม่รักและฉันจะเสียใจแค่ไหนต้องหนีไปไกลแค่ไหนถึงจะทนได้